Přeji krásný den, moje jméno je Martin Gabko, já vás vítám u dnešního videa. Dneska jsem tu opět s Jakubem a jsme v MSC Fitness Florentinu a budeme tady dělat co, Jakube, dneska? Primárně se jdeme změřit tady na inbody, aby jsme věděli, jak jsme na tom 10-11 týdnů do soutěži. Podíváme se, kolik máme svalů, kolik máme tuku, jestli máme nějaký svalový disbalance, když to je spíš o zrcadle než o váze, ale když už jsme tady, se podíváme na všechno dopodrobna, pak si to ukážeme, dáme nějaký srovnání za pár týdnů. OK, tak já doufám, že se vám video bude líbit a my jdeme na to měření. Takže máme vše nastaveno, teď se Martěz tady postaví na inbody, chytne se toho a změří nám to všechno, co potřebuje. Teď jsme zadali nějaký údaje do kompu. Zadali jsme údaje víceméně jenom výšku, to je celý. Všechno si to vysaje. Všechno si to vysaje země, tak se mě to tady nechází. Tak je na to. Zatímco probíhá vážení, nepohybujte se a držte se držadel. Měření hmotnosti bylo dokončeno. Chytněte se prosím ruční elektrody. Paže držte rovné a mimo dosah těla. Probíhá test inbody. Nepohybujte se. Tak máme hotovo, může slíst. Můj odhad byl něco kolem 7% tuku a realita je, že má 6,4%. 10 týdnů do soutěže, ideální stav. Takže máme poměření na InBody 370. Já jsem si dal mezi tím ještě trénink pod elektrošokama na EMS přístroji, je to tak? Předpokládám, že jo. Takže uvidíte ještě jedno video vlastně z toho tréninku, kde uvidíte, jak jsem dostal úplně nálož elektrošokama, fakt jako rakety. Jinak z InBody výsledky si myslím jsou úplně skvělý. Naměřili jsme 6,5% tuku, což si myslím, že je 11 týdnů před závodem úplně ideální. A pro nás to znamená, jak co? Pro nás to znamená jediný a to, že se můžeme věnovat v klidu nabírání svalů dále, nemusíme hrotit tolik kardio, nemusíme tolik hrotit stravu, to znamená, že budeš ještě chvíli pěkně papat, respektive uděláme to tím způsobem, jak jsem ti říkal před pár dny, můžeme to prozradit, jen tak takový lehký náznak, vlastně jedná se o dvě fáze, teď už trošičku dáme kardio, stáhneme jídlo, pak tam budou nějaký 2-3 týdny, kdy to kardio vynecháme, malinko více najíš, ten metabolismus zase trošku došlapeš a pak nás bude čekat ta finální fáze před tou soutěží, kde vlastně už půjde do tuhýho, kde toho jídla moc nebude, bude víc tréninku, víc kardia, ale to už k tomu patří a víceméně uvidíme, nebudeme předbíhat, možná ta forma bude natolik dokonalá už 4 týdny před, že to kardio třeba ani nebude muset být, takže čím méně to tělo budeme stresovat, tím líp. Jinak, teda, jak Jakub řekl, forma je skvělá, ale za to pěkně, protože jdu striktně, ty tréninky fakt hrotím, co to jde, stravu, co mi nastavil Jakub momentálně, tak už jsem taky hrotil, svoje ovoce to sklízí, což je paráda. No jinak měření a trénink pod elektrošoky jsme prováděli ve fitness studiu Florentinum. Koukněte do popisku, kde se dozvíte víc, můžete si třeba přijít taky změřit hodnoty vaše, jaký máte. Je to tady celkem přístupný, je to tady hezký, takže úplně v pohodě prostředí. Pokud vás zajímá, je na tom jste s tukovou tkání, množstvím vody, množství svalů, určitě neváhejte, koukněte a přijďte. Jinak tohle bylo asi pro dnešní video všechno, my se s Jakubem uvidíme ještě častěji, protože pro vás točíme videa o SARMS, což se vám docela líbí, takže jsem za to rád. To bude všechno, mějte se krásně, čau.